Historie českého zločinu. Díl 147. Smrt veselé vdovy. Komentuje policejní historik a publicista Jiří Skoupý. Zapisujte si to, strážmistře. Mrtvola Františky Petrželkové leží na pravém boku, nohy v kolenou mírně ohnuté a pravá vtěsná na podpohovku. Máte to? Trochu pomalej. Podpohovku. Ano, mám. Tělo leží na zemi vedle stolu, na kterém stojí láhev se zbytkem likéru a tři sklenky. Oběť je oblečena v županu, nohy bosé. Mám. Cítíte to? Tady silně čpí alkohol, něco jako kmínka. Však je taky mrtvola celá tím alkoholem politá. Má to na županu, na ústech, ve vlasech. Pište. Z nosu a úst mrtvoly vytéká řídká špinavá tekutina, na rtech jsou četné oděrky a podobně pod nosem. Na krku hematomy, patrně poškrcení. 18. února roku 1926 byla ve svém bytě v Ivančicích nalezena zavražděná 75-letá vdova Františka Petrželková. Své podezření, že něco není v pořádku, sdělila četníkům posluhovačka Marie Jonášová, když jí delší dobu nikdo neotevíral. Byt byl zamčený, takže jej musel na žádost četníků nakonec otevřít zámečník. Klíč od bytu se však nepodařilo nalézt. Na místo činu se dostavil vrchní strážmistr Richard Zachar společně se strážmistrem Josefem Sušilem. A pořádně si to tu zakreslete. Musíme mít přesný plánek místa činu. Spolehněte se, pane vrchní strážmistře. Je tady... Na zemi je knoflík. Ukažte. Aha. Tak i tohle zapište. Mm-hmm. Vedle pohovky těsně u mrtvoly nalezen šedý knoflík, pravděpodobně od pánských kalhot. Ten neupadl, ale byl odtržen. Je na něm i kousek šedé látky. Jen připomínám, na chodbě čeká ta posluhovačka, která nás ráno volala. Vidíte, málem jsem na ní zapomněl. Dobrý den, já jsem vrchní strážmistr Richard Zachar. Jonášová, Marie. Vy jste chodila uklízet k paní Petrželkové pravidelně? Jo, vobden. Ale dneska neotvírala, tak jsem šla k vám, pane četník. A co byste mohla říci o paní Petrželkové? Byla bohatá. Zdědila mění po manželovi. Tedy po třech manželích. Po třech? No, ona je trojnásobná vdova. A uměla si vybrat. Vždycky to byl chlap s majetkem. No a všem okolo říkala, že je umilovala k smrti. Jakže? To mi prosím vysvětlete. Ona byla na chlapy. Jednou mi řekla, že musí mít mužskýho každý den. A tak to bylo i teď. A to jí bylo, pánové, 75. Vím to dobře, však jsem tu obden uklízela. Všude sklenice od pití, zválený postele. V tomhle věku to snad ani není normální. No a který mužský by chtěl 75-letou bábu, že jo? Ona Petrželková, Fanča jí říkali, bývala pěkná. To už je ale dávno pryč, ale její chtivost zůstala. No a tak těm chlapům platila. Platila? Za co? No za to pomilování přece. A taky je napájila chlastem. Zvala si je domů. Mladý, starý, to jí bylo jedno, hlavně, aby jí udělali dobře. A poznala byste někoho z nich? Některý asi jo. Ale hlavně z poslední doby, jestli si vzpomenete. Počkejte, jak on se to jmenuje, ten mladý. Chodil k Petrželkový poslední 2 měsíce. Jo, Rožnovský. Myslím, že to bylo právě včera, na masopustní úterý. Šel k ní s jedním chlápkem ještě mladším, ale Petrželková byla bezmála o 50 let starší než Rožnovský. No to je přeci jasný, že mu za to něco musela dát, ne? Rožnovský. Jestli je to ten Rožnovský, co myslím, pak je to pěkný kvítko.
Je to taky Richard jako já. Vy ho znáte? On totiž před 2 lety nosil také uniformu. Byl přijat jako obecní strážník, ale po 4 měsících byl z rozhodnutí disciplinární komise propuštěn. Tehdy to byl pořádný malér. Je důležité zmínit, že Richard Rožnovský byl docela složitá osobnost. Za 1. světové války bojoval s československými legiemi u Zborova a byl vyznamenán za statečnost. Po válce prošel 4 zaměstnáními a v lednu 1924 se stal strážníkem. Nosil tedy také uniformu, ale jen krátce. Už po 5 roce jej totiž policie propustila pro opilost. Od 30. května 1924 nepřišel do služby a byl nezvěstný. Týdny se neobjevil, takže mu jeho nadřízení ani nemohli doručit propouštěcí dekret. Byl zadržen až 5. července v Olomouci, a to zcela opilý. Navíc byl obžalován z toho, že prodal služební zbraň. Od té doby uplynuly téměř 2 roky. V době před vraždou vdovy Petrželkové se živil jako prodavač cukrovinek. Četníci přivedli Richarda Rožnovského k výslechu 19. února 1925. Já nezapírám, že jsem tam byl, ale nezabil jsem jí, rozumíte? Petrželkovou jsem nezabil, to Dudáš. Jestliže víte, že je po smrti, musel jste být tedy u toho, když umírala. Tak upřesněte, s kým jste byl včera v bytě Františky Petrželkové. Teď to říkám, s Dudašem. S Michalem Dudašem, to je známej z hospody. Kde bydlí? V Oslavanech, hned vedle kostela, mají tam s otcem ševcovství. Běžte a co nejdřív Dudaše předveďte. Ale ne sám, vezměte si sebou kolegu Jancu. Provedu, pane veliteli. A vy mi, Rožnovský, řekněte, jak to včera u paní Petrželkové probíhalo. Proč jste tam vlastně šli? Proč? Potřeboval jsem peníze. Já je dlužil Dudašovi, tak jsem ho vzal sebou. Tak, kde máš tu svou krásku? Vydrž, nebuď nedočkavej, chlape. A buď si jistý, že tě bude chtít. No, nekecej. To ještě za to dá prachy, říkáš, jo? Hele, to je nějaký divný. Faninko, lásko moje, otevři svýmu princovi. Ríšo, pejsku můj, to je dobře, že seš tady. Tohle je ta princezna, jo? Trochu odkvetlá, ne? A co je tohle za hafánka, Ríšo? Kámoš, Michal, jestli ho budeš taky chtít? No? To ne, tohle fakt ne. Pojďte dál, chlapci. Dáte si skleničku, ne? To víš, že jo, kočičko. Petrželková je chtivá baba. Tak byla ze začátku ráda, že má v bytě hned 2 chlapy a začala nás napájet likérem. Já se jí na oko dvořil a muchloval jí. A když se to začalo pěkně rozjíždět, tak jsem jí řekl, aby mi půjčila 1000. Ale Petrželková nechtěla. Jen mi vyčítala, že ji nemám rád. No ale co pak můžu mít rád takovou stařenu? Tak jsme se začali dohadovat. Na co tolik peněz, Ríšo? Co budeš potřebovat, to ti koupím. Ale musíš si to nejdřív zasloužit za to. Půjdeme vedle. A kamarád tu zatím počká. A pak? Pak si to můžeme vyměnit. Počkáš tu ty a kamarád? No to teda ne, já ne. Hej, vzít ty prachy, Fančo, bez nich se tě ani nedotknu. No tak, vždyť víš, že jsem tě nikdy nenechala jít s prázdnou. Jestli mi ty prachy nedáš, vezmu si je sám. No to si nedovolíš, prvníte jeden. Michale, ty drží. Já jdu hledat a sám mu ty prachy. Drží, rozumíš? On drží mi, ale mrzká se. Co? Tak, drž, babo. Šel jsem do salonu vedle a tam jsem začal prohledávat skříně. Našel jsem krabičku asi se 3000 a nějaký šperky. Pak jsem se vrátil vedle a na zemi ležela Fanča a na ní klečel Dudaš a škrtil jí. Chvíli chroptěla a pak už nedýchala. Vzali jsme prachy a utekli.
Přivedli jsme Michala Dudaše. Čeká vedle. Je celý rozklepaný. Má strach. Má proč ho mít. No tak si jdeme poslechnout jeho verzi návštěvy u Františky Petrželkové. Rožnovský se jí jako dvořil a pak chtěl, aby mu půjčila tisícovku. Ona že ne. Tak jí schodil ze židle na zem a ona začala křičet. Tak jí vlepil facku a dal jí ruku přes pusu, aby nekřičela. Já ji budu držet a teď jí hledat prachy. Tak co si víš, dělej! Tak jsem šel hledat vedle a slyšel jsem, jak ta paní chroptí. Našel jsem peníze, šperky a ještě nějaký cenný papíry. Sebral jsem to všechno. A hlavně jsem chtěl pryč. Měl jsem z Rožnovského strach. Když jsem se vrátil vedle, stál nad ní a ona na zemi a začala hýbat rukou a tak si zase klekl, chytil ji za krk a škrtil ji. Ona se celá třásla, jak bojovala o život a pak už se nehýbala. Já ještě řekl, pro boha, co jsi to udělal? A on na mě začal křičet. Jestli si chceš zasloužit nějaký ty prachy, budeš držet hubu, rozumíš? Jedeme v tom spolu. A táhnul mě do hospody. Tam do mě vrazil pár panáků, až se mnou všechno točilo a začalo mi být všechno jedno. Tancovali jsme čardáš a pak už si toho moc nepamatuju. Četnická stanice Ivančice, Zachar. Cože? To nemyslíte vážně? Jak utekli? Ale to přece... Ne, pátrání vyhlásíte vy? Dobře, beru na vědomí. Tak, pane kolego, Rožnovský s Dudašem při převozu do brněnské vazební věznice uprchli. Vedli je dva policajti, ale u nádraží jim prostě a jednoduše zdrhli. Rožnovský s Dudašem prchali velmi rychle. Cestou se zastavili u Rožnovského sestry na Slovensku, jejíž syn pak nalezl pod postelí krabičku se zlatými šperky. Patřili Petrželkové. Pachatelé pak pokračovali do Maďarska, kde žila rodina Dudaše. Směr jejich útěku byl ovšem jasný. Prchali na jih. Následující události jsou ukázkou už tehdy velmi dobře fungující mezinárodní policejní spolupráce. Vyhlašujeme pátrání po Richardu Rožnovském a Josefu Dudašovi, kteří jsou obviněni z vraždy. 28-letý Rožnovský mluví česky a německy, je vysoké postavy, hnědých očí, hnědých vlasů, na pravé tváři jizva. 19-letý Dudaš je menší postavy, má šedé oči, světlé vlasy, hovoří česky a maďarsky. Poslední známé místo pobytu, obec Kerepéš u Budapešti. Už 22. února, čili 3,5 dne po vraždě, byli pachatelé zatčeni v Rumunsku v obci Válea. Ale Dudaš při dopravě eskortě znovu uprchl. Rumunské úřady po něm vyhlásili pátrání a po několika dnech byl zatčen až v Albánii. Tentokrát jim dali pořádnou eskortu. 4 chlapy je vezou. Na našich hranicích už čeká policejní auto brněnské policie. Prý už s početným doprovodem. Teď už si je stejně převezmou brněnští kolegové. Ale nám neutekli. Pláchli těm brněnským policajtům. To je sice pravda, ale tenhle mord už svou velikostí přerostl náš ivančický rajon. Případu se ujímá vyšetřující soudce doktor Fiala. Za chvíli tu budem. Jen ta stará dáma Petrželková nám zůstala. Ta už bohužel neuteče. Jediné, co pro ní můžeme udělat, je získat pitevní protokol. Čeká nás soudní znalec, patolog doktor Andrisík. Musím tam taky a já bych radši počkal. A jen pojďte, Sušile. Tohle všechno patří k naší práci. A tamhle už jde pan soudce. Dobrý den, kolegové. Jsem vyšetřující soudce Jaroslav Fiala. Musím říct, že jste v Ivančicích odvedli dobrou práci. Těší nás vaše ocenění, pane doktore. Tak pojďme dál. A vítejte, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Tak, tady ji máme. Stopy na krku a obličeji ukazují na to, že oběť byla škrcena a také dušena ucpáním úst i nosu. Ale co nebylo na první pohled vidět,
že tlakem na tvář oběti se uvolnila zubní protéza a zaklínila se v krku. To byl pak hlavní důvod, proč se tato žena udusila. Nemohla se protéza uvolnit třeba, když ta žena spadla na zem? Ne, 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 to vylučuji. Vylučuji, že by se uvolnila takto samovolně a zastavila dýchání. Musela to způsobit velká rána pěsti nebo silný tlak na tvář, přidušení, takže chrup nasazený na čelisti sklouzl a vzpříčil se v krku. Bití oběti mohlo trvat delší dobu, protože hematomů má po celém těle hodně. Ale mladý muži, vy jste bledý jako stěna. Já se omlouvám, je mi zlé, musím ven. Ještě asi viděl málo smrti. Ale při píli českých a moravských zločinců to určitě dožene. Soudní proces s Richardem Rožnovským a Michalem Dudašem se konal v září roku 1926. Ten měl především rozhodnout, který ze dvou obžalovaných je skutečným vrahem Františky Petrželkové. Pozoruhodný byl fakt, že obhájcem Michala Dudaše se stal Bohuslav Ečer, budoucí generál justiční služby a soudce Mezinárodního soudního dvora v Hágu. V roce 1945 se proslaví jako muž, který najde v Německu káhách Franka a předá ho československé justici. Ale teď se píše rok 1926, Bohuslav Ečer je 29-letý advokát v Brně a obhajuje Michala Dudaše ve věci vraždy majetné vdovy. Proti němu stojí Rožnovského zkušený obhájce, doktor Artur Kladivo. Obžalovaný Rožnovský, z výpovědí, které jste učinili v Bukurešti před rumunskými vyšetřovateli, jste se oba k vraždě přiznali. To ano, ale oni nám slíbili, že když se přiznáme k činu, za který je v Československu trest smrti, takže nás nevydají a budou nás soudit tam. Obžalovaný Dudaši, souhlasíte s tím? Ano, přiznali jsme se oba. Ale můj mandant Dudaš tuto výpověď odvolává, protože šlo o účelové prohlášení. Lze pochopit, že měl strach z absolutního trestu. Cítíte se vinen? Ne, pane soudce. Do toho bytu mě zavedl Rožnovský a on také tu ženu uškrtil. Já ji předtím vůbec neznal a netušil jsem, co má v úmyslu. Když to chtěl udělat, poslal mě vedle hledat peníze a já slyšel jen, jak ta paní sténala. Když jsem přiběhl, už byla skoro mrtvá. To není pravda. Bylo to přesně naopak. Vůbec jsem se jí nedotknul. To Dudaš. Když jsem přiběhl ze salonu, klečel u ní a škrtil jí. Podle výpovědi obou obžalovaných, oběť nějakou dobu sténala, tak nebyl krk úplně uzavřený. Někdo z těch dvou ji tedy musel znovu rdousit, aby byla umlčena. Dovolíte mi předložit zásadní důkaz, pane předsedo? Ano. Zde jsou kalhoty obžalovaného Rožnovského. Ty též, které měl na sobě v čase vraždy. Je to tak? Jo, ty jsem měl. Kromě toho, že jsou zde viditelné skvrny od krve a od zvratků oběti, pak zde na poklopci jsou dva knoflíky, ano? Měly by být tři. Ale jeden chybí. Byl patrně násilně odtržen, protože zde chybí i kousek látky v místě, kde byl přišit. A nyní se, pane soudce, račte podívat na knoflík, který našli na místě činu hned vedle mrtvoly četníci. A porovnejte jej s těmi dvěma na kalhotách. Ukažte. Ano, máte pravdu. Jsou stejné. A kousek šedé látky utržený s knoflíkem je totožný s látkou kalhot. To je přece zásadní důkaz proto, že oběť uškrtil právě majitel těchto kalhot. A přitom došlo k zápasu, při kterém byl knoflík utržen. Není to sice stoprocentní důkaz neviny obžalovaného Dudaše, ale současně to zvyšuje pravděpodobnost viny obžalovaného Rožnovského. Já ji nezabil. To Dudaš se mnou pral, když se mu chtěl bránit, aby ji škrtil. Prosím o klid. Ale je, pane předsedo, vůbec prokázán vražedný úmysl? Ten přece prokázán není. Kdyby se oběť udusila uvolněnou zubní protézou, pak by šlo o nešťastnou náhodu nebo prosté zabití, ale nikoliv o vraždu. Pane obhájce, znalci přece konstatovali, že k uvolnění protézy nedošlo samovolně. Podle stop na těle opakovaně došlo k silným úderům na tvář a čelist oběti. Ta žena byla navíc škrcena a dušena. Tady byl jasný úmysl vraždy.
Nešťastnou náhodu vylučuje fakt, že obžalovaní v bytě oběti odcizili peníze, šperky a cenné papíry v celkové hodnotě 160 tisíc korun. Takže byste to pak nakonec kvalifikoval, že šlo o neúmyslné zabití loupežné? To přece nemyslíte vážně, pane doktore. Pak žádám o znalecký posudek, zda obžalovaní mohli rozpoznat nebezpečnost svého jednání. Byli prý silně opilí. Kdyby byli obžalovaní tolik opilí, pak by museli uvést, že se na nic nepamatují. Nepříčetnost to být nemohla, protože oba bez problémů našli byt Petrželkové, vstoupili dovnitř, popíjeli s ní, usmrtili ji, stihli krást a pak zamkli dveře a klíč hodili do potoka. Vše dělali promyšleně a účelově. Museli si tedy být vědomi dopadu svého konání. Naopak máme potvrzeno, že zanedlouho po vraždě zcela příčetně tančili v hostinci při taneční zábavě a platili penězi ženy, kterou těsně předtím zabili a oloupili. A jestliže oba prchali před spravedlností a váš mandant Dudaš dokonce opakovaně, pak dobře věděli proč. Obhájce doktor Bohuslav Ečer hájil svého mandanta Michala Dudaše velmi razantně. A podařilo se mu přesvědčit porotu, že hlavním pachatelem byl Richard Rožnovský. Brněnský soud 11. září 1926 odsoudil Richarda Rožnovského pro zločin úkladné vraždy loupežné k trestu smrti provazem a Dudaše na 4 léta do těžkého žaláře. Porota přihlédla k jeho nízkému věku a k dosavadní bezúhonosti. Po přečtení rozsudku prohlásil Rožnovský. Trest přijímám a žádám, abych nebyl doporučen milosti prezidentově, ale aby byl rozsudek vykonán. Obhájce však požádal, aby soud k tomuto prohlášení nepřihlížel, protože bylo učiněno v krajním rozčílení hraničícím s šílenstvím, což i v této době platilo za jednu z okolností vylučujících trestnost. Tak si představte, sušile, že ten Rožnovský nakonec viset nebude. Prezident mu udělil milost. Tak dostal jenom do životí. Trest bude ukončen až smrtí odsouzeného, píše se tu. No, čekal jsem to. Prezident Masaryk je velmi laskavý. Až příliš, řekl bych. V Plzni na Borech 21. září 1946. Já, níže podepsaný Richard Rožnovský, jsem si již odpykal 20 let z mého doživotního trestu a žádám o předčasné propuštění. Byl jsem odsouzen za vraždu Františky Petrželkové v roce 1926. Tato vdova měla ve svém bytě bystu císaře Františka Josefa a já se jí ptal proč, když už máme dávno republiku. A ona mi řekla německy: tuto císařskou výsost bych měla vyhodit a dát si sem snad ty lumpy Masaryka a Beneše. Na to jsem jí vlepil facku za urážku našeho prezidenta. Petrželková byla německá patriotka a já se tehdy neudržel. Co bylo dál, už víte. Dále žádám, aby bylo vzato v úvahu, že když jsem byl v roce 1940 přidělen jako vězeň na letiště v Plzni Borech, tak jsem zde rozšiřoval protinacistické letáky. Zasloužil jsem se tak o svobodnou Československou republiku. Chtěl bych být platným občanem této země. Prosím proto o propuštění. Jmenovaný ve výkonu trestu pracuje, ale je neukázněný a byl celkem 23krát kárně potrestán za tyto přestupky. Tloukl trestance vrbicu, měl u sebe 2 porce salámu, odepřel práci v sáčkárně, nadával dozorci, neuposlechl rozkazu noční stráže, aby spal hlavou dovnitř kopky, popral se s trestancem večerkem a další. Vzhledem k jeho chování se nedoporučuje jeho žádosti o propuštění vyhovět. Richard Rožnovský ve své žádosti především hrubě podcenil svoji pověst lháře a fabulátora a nikdo už jeho tvrzení nevěřil. Propuštěn byl až v roce 1952, v čase, kdy se hromadně vraždilo s přispěním justice v politických procesech.
Vražda vdovy Petrželkové tak zůstává ve světle těchto tragických událostí téměř marginální záležitostí.